Já tam mám ten šoulek, je. Já si tady zarepuju, ne abych to posral. Všude dobrý pokryti, až skurvený Oscar. No tak musím říct, že ty mi to teda pěkně dáváš. Ty si mě slušně pěkně slovíčkama nahráváš. Ty buď rád, že moje rozjezdy jsou hodně pomalý. Jinak vzal bych chobot a narval bych ti ho do hlavy. Pojďme na to dál, pojďme na to dál, paparadadadada, ponožka. Čeba si stavala, já zasrada. Ponožka. Musím říct, že vypomínáš takového panice. Bude tím, že jsi z Prahy a ne jedné ratovice. A tamhle vzadu smála se jedna finta. A to jenom proto, že její přítel jí říká, ty jsi moje frnda. Jak jsem se od téhle sličí dozvěděl, tak šoulek, to je jídlo. A kdyby si to nevěděl, tak v rozpoku nemáš péno. Ale jenom takové malé bydlo. Aha. A kdyby vás to zajímalo, to je všechno.